Čau lidi, tady Romana, vítám vás do dalšího společného videa. Dneska budeme malá nožičkovou challenge. Spočívá to v tom, že já budu dělat nožičky. Vypadá to takhle, viděli jste to na začátku, ukážu vám to znova. A tak dále, dá se to dělat do, prostě jak dlouho vydržíte, jak dlouho jste se to učili. Jo? Takže já bych, no prostě jdeme na to. Zračí, nebudeme to tady nějak komentovat. Jo, jenom jedna věc, a to jestli tady napíšete prostě do komentářů, že byste chtěli, aby já, který je momentálně za kamerou, tak jestli chcete, aby dělal tohleto, on můžete klidně vyhodnotit celkově a kdo byl lepší a můžeme to pohodnotit. Takže my jdeme na to, my se ozveme za chvíli a zatím. Takže lidi, my jsme tady a jdeme na to, takže první level bude 1 nožička, druhý level bude 2, třetí level bude 4. Počkej, co jsem to tady teď vymlel. Počkej, lidi, prostě po jednom. Ty vůbec dej to do, že lidi tady byl takový menší zkrát, já jsem se trošku spletl, takže videjko bude trošku delší a jdeme na to, ať je to co nejrychlejší. Jedna, prostě po jedný, jo, jdeme. Raz, dva, tři, sorry. Yeah. A mám 2 pokusy, jo. Raz, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 5, 6. Prostě nevím. Je to easy, jo? 7. Kolik? 7. Momentálně nožičky jsem se neučil. Učil jsem se mega dlouho. Můj rekord, schválně si typněte do komentářů, kolik je můj rekord. Járo, ty řekni svůj rekord. No je 23. 23, Jára není moc dobrý v nožičkách. Jakože tak ne, ale v rychlosti jsem. No, to si Jára myslí. To se uvidí na videjku, takže jdeme. Jo, to se pak uvidí na videjku. 8. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6. Není to na zemi. Ukáž. Lidi, počítá se to, když je to tady takhle na pytli? Pytel není zem. Řík, Myslíte si to lidi, napište do komentářů. jestli jo nebo ne. Takže víte co, kameraman, anebo takhle ze stolu, si to hodím a začnu. Měl jsem 7, nebo kolik jsem měl? 7. No tak to je easy. Takže teď 9. Potřeboval bych jenom nějaký bačkory, nevíš, kde jsou bačkory? Lidi, my se vám ozveme za chvilku, asi najdu jenom bačkory. Lidi momentálně, ano, jak vidíte na mých nohách, žádný bačkory nejsou. Já jsem se rozhodl, že chci bez bačkor, takže... Zkusí 9, jestli to dá. 9. Au. 6 jsem dal. Ty vole, moje hlava, Eva. Tipněte si Už jsem to řekl. Ty jsi... Chci to říct, můj rekord je to 97, ano. 98. Plus, a tady za kamerou by to počítal, jo. 3 pose... Jenom 3 posaný panenky a už by měl 100. Přesně. Takže my jdeme na 10. Není... Jo, bylo 10. To, já si myslím, že to bylo na zemi. Já... Tak jo. Ještě Je. Nebo bylo to? Nebylo. Takže 11. Lidi, já jsem to opravdu neviděl, jestli byste to... Jestli byste to viděli, jestli to bylo na zemi, tak dejte like. A jestli to nebylo, tak dejte odběr. A tak dejte radši ten odběr. I like. I like. Oboje. Jestli bude... Tak lidi, tam je poslední pokus. Tak jo. Kameraman souhlasí, já určitě taky souhlasím, ale ty
11, 13, 14, 15. 15 bananek. Teď jdeme na Na 11. kolik? 11 už jsem dal. Tak 12. Tak 16. 16. 15, 16, 17. 23, 24, 25, 26. Já jsem dal 28, protože já jsem dal, mi se to škrtlo takhle kolena. On to nešlo vidět, ono to bylo vlastně jako říct. Protože mě to škrtlo koleno, takže 28. 30. 30 lidí. Tomu jsem nehrál. Jestli nedá 30, tak dejte odběr, jestli dá, tak dejte like. Spíš obráceně. Ne. Já to možná dám. Tak dáte like. Ještě 16 panenk. 7. Že prohrál. Au. Bohužel, já to zkusím ještě jednou, jo? Dáváme mu ještě jeden pokus. Uvěřujte mi. Věřte mu. A tak co? A víte co? Tady to momentálně nedělám. Ano, mě to teď nevypadá, že jsem nedělal 97, jo, ale... Ale jeho bolí no Nemám prostě to, takže... fotbalové věci. Ale víte co? Zkusím země koule. Jestli jí dá, tak dejte like. Dej odběr. Tak, jsme na konci videa. Doufám, že se vám toto videjko líbilo. Jestli jo, dejte odběr, A like. klikejte na hodně lajků. Aspoň 10. Byste byli 15. Tak 15, OK. 15,5. 15, jo, nebudeme zatěžovat. A klikněte na zvoneček, my se s vámi loučíme. Mějte se krásně, skládejte básně, pozdravujte mámu, tátu a zatím čau.